Brněnské Hantec na rádiu Krokodýl. Je 10 minut po 7, přejeme hezké úterní vstávání. Přátelé, je tady vaše oblíbené okénko brněnského Hantecu. A blesková telefonická soutěž na lince 603 103 103. Právě teď můžete vyhrát originální zelené krokodýlí fusky. Ano. Obzvlášť, až bude hezky a budete je moci vytáhnout v sandálech. Budou vykukovat ven, ano, paráda. Bude to krása. Otázku, jako vždycky, pokládá Žanek Hlaváček a ta zní takto. Zdar jak svině z Crocs, Nikalovci. Gomite, co to znamená, když má někdo fedrový augly? Tak, máte samozřejmě příležitost volat právě teď, protože linka je úplně volná, nejrychlejší z vás může tipovat. Dáme i nápovědy, co jsou to fedrový augle. Krokodýl, dobrý den. Dobrý den. Kdo se dovolal? Dovolal se pan Zdeněk. Pane Zdeňku, co jsou to fedrový augle? Fedrový augle jsou nějaké možnosti? No, je ta, dáme nápovědu, jo? Vedro, něco s vedrem. Taky něco s vedrem, já nevím, fedrový augle, já jsem neslyšela v životě. Já bych řekl, že to by mohlo mít nějaké postižení nebo něco takového, něco společného s psychikou. Nebo... Mít strach? No, úplně tak, správná odpověď tam nebyla tam ani jedna. Co jsou to augle? Augle, tak to nemám tušení, to nemám tucha. Necháme někoho jinýho třeba. Ano, přesně tak, Zdeňku, mějte se hezky. Zdeňek to hned vzdal, velká škoda. Já myslím, že bychom se k tomu propracovali, ano, ale tak příležitost to pro vás. Fedrový augle, my jsme mysleli, kdo ví, jak to nebude, no, jednoduchý. A zdá se, že... Že jsme se netrefili. Učení potíže. Krokodýl, dobrý den. Halo. Dobrý den. Jirka. Jirko, co jsou to fedrový augle? No, já myslím vyvalený oči. Ještě trošku jinak. Jste blízko, ale není to úplně přesně. Augle jsou, co? Augle jsou oči. Ano. A když má někdo fedry? A když má někdo fedry, tak je to strach. Takže? No, takže? Strach očí. No, takže? Jaký jsou ty oči? Jaký jsou ty oči? Vystrašený oči. No. Fedrový augle jsou ustrašené oči. Přesně. Ponožky jsou vaše blahopřejmé. Díky. Rádo se stalo. Zůstaňte nám prosím na lince. Brněnské Hantec na rádiu Krokodýl.